Povídání o tichu s úspěšným českým spisovatelem Josefem Formánkem. Pepa přijel na vltavský houseboat unavený po celém dni v Praze. A právě možnost povídat si a natáčet večer byla ukázkou důvěry, ukázkou našeho kamarádství, protože to znamenalo, že si navzájem věříme, i když ani jeden z nás nemá situaci úplně pod kontrolou a vydáváme se na vlny nejisté budoucnosti. Když jsem hrubý sestřih poslal Pepovi k posouzení, vyčítal si, že je před kamerou málo energický, měl pocit, že toho říká málo. Já mám opačný dojem. Právě stišení a tempo této debaty mi připadá osobní, výjimečné. Pepa se tu ukazuje, jak ho znám ze společných setkání, ale málo kdy v médiích. Tohle je velmi důležitý houseboat pro mě. Hned z několika důvodů. Jeden z důvodů je, že jsme skutečně na mém houseboatu na Smíchově, kde to všechno před lety začalo. A tady je malinkaté stísněné prostředí, takže tady jsme tak jako nacpaní se světlama, s kamerama. Tady je kameraman Dominik, který je tak úplně pokroucený, aby se sem vůbec jako sotva vešel a abychom to tady mohli točit. A takže tím je to pro mě vzácné, že jsme na houseboatu, protože taky občas někteří píšete, proč se to jmenuje houseboat, tak protože to začalo na houseboatu. Pak je to pro mě vzácné tím hostem, kde jsem stál o to, aby právě on byl ten, s kým se vrátím na houseboat, a to je Pepa Formánek. Ahoj, Pepo, díky, ahoj, že tu jsi. Ahoj. A ten třetí důvod je kniha o tichu, která teďka Pepovi vyšla, a kde je zadu napsáno nejosobnější kniha autora. Píše v ní o svých láskách, vzletech, pádech i radostech. Příběhy z celého světa o zvláštních náhodách, které se stávají, o věcech mezi nebem a zemí, o tichu a vnitřním tajemství. A jsi tam zezadu takhle vyfocený s holubičkou, která se k tobě nastěhovala, když jsi to psal. Jsi nás adoptovala tam. No. Jednoho dne přiletěla a už zůstala. A ten třetí důvod je, že když to je kniha o tichu, tak já si těším, že si dneska v tom rozhovoru i pomlčím. Je, rád. Takže kdybys kdykoliv chtěl, ty máš to veliký kolečko všech těch rozhovorů kolem knížky teďka, že? Mm-hmm. Takže kdybys kdykoliv v průběhu si říkal, ty Petře, nech to, chvilku si dá klid, tak klidně. Dobře, Petře, řekni, úplně, to. Můžem třeba začít, kdyby si tichem, jako úplně v pohodě. A ještě jsem si říkal jednu věc, kterou stojí za to jako vyřešit možná hned na začátku, aby se mi to tady nerozpustilo. Nevím. Ale ten rozhovor dostává najednou grády. Nevím, jestli víte, ale Pepa Formánek má strašně rád slaný karamel z mrzku a burákové máslo. Wow. Tak pojďme tím začít. Ne? Jo, to je dobrý nápad. Tady jsem vzal mističky a můžeme si naložit. Ano, ano. Nemusíme to sníst, co nesníme, ti dám jako vejslušku domů. Ne, dětem. A tak to s ní udělá radost. Děkuju. Mně se totiž moc líbí, že já, když se bavím s kamarádama a přáteli, kteří mají rádi tvoje knížky, takže tě opravdu vnímají až jako za šamana, jo? Nebo, což je téma, který je na místě určitě. Ale mně se hrozně líbí ukázat i ten lidský rozměr, že máš rád třeba jako dobrou zmrzku. Jakože. Určitě. Ani se za šamana nepovažuji. Kdysi jsem byl šťastný, že se ta možnost naskytla jít po šamanské cestě. Ale samozřejmě ta cesta skončila, já jsem za to rád, protože to bylo jenom fakultní potěšení, abych nebyl skutečným šamanem, abych si to jenom tak jako vyzvěděl. Bylo by taky zprostý a udělal bych pryč, jako proč, k čemu, jenom pro mý potěšení. Jako mám k šamanům v pralese na Siberu tu respekt. Oni jsou opravdu jako doktoři a léčitelé té své komunity a soudci a vypravěči příběhů, vážení lidi, ale já mezi ně rozhodně nepatřím. Já mám k šamanům velikou úctu. Já jsem párkrát někde na cestách po světě pár šamanů potkal a oni ví, oni opravdu ví. Člověk to pozná i podle toho, jak s ostatníma mluví a jak s nima mluví ostatní lidi. Něco jiného, když to o sobě někdo říká, a něco jiného, když vám lidi řeknou. To je velký kouzelník, jako ostatní lidi o něm. A vy tam k němu přijdete a on nemá vůbec potřebu a touhu to o sobě jako vyprávit. Tak okamžitě cítíte, že jste přišel k někomu, kdo tuší o existenci jiných světů. Co jsou jiný světy? Pro ně to je říše mrtvejch, kde jsou jak duchové sanitu, zlí duchové, ale tak jsou tam i duše ukuj, to je duše zemřelých předků, který nás mají rádi a chtějí nám pomáhat. Ale jenom my jim musíme rozumět. A je zajímavý, že vlastně v té nové knize píšu o podobných znamení v Čechách, akorát my už ty znamení neumíme číst. Jako.
Třeba jsem v knize o tichu psal o člověkovi, který se jednou ráno probudil se ženou a slyšel nějaký přísnídení, nějaký šustění v digestoři a otevřeli a tam byl tam rorejs, tam byl a oni ho pustili a za chvilku tam byl znovu a on se divil, jak se tam dostal, že tam mříška, nebo v tom otvoru byla mříška, takže on vyhodili ho, byl rozespalý a když tam jako byl potřetí ten rorejs, tý digestoři, tak najednou ho úplně oblil jako studený pot a vzpomněl si na to, že mu maminka, nebo ne jemu, ale před bráchou a jim maminka každý ráno říkala, když se podíval do zrcadla, zase vypadám jak rorejs. A normálně měl jako intuici zavolat do nemocnice, co je s maminkou, a když tam zavolal, tak mu sestřičky řekli, že maminka prostě před, já nevím, 20 minutami zemřela. A takovýhle znamení jako u něj mě často neumíme jako rozpoznat. Tady kamarád, nebo to byl můj automechanik, to rozpoznal, ale často nám takové znamení do života přichází a my je neumíme číst, jako je umí číst přírodní lidi, kteří z takové znamení jako dokážou překládat jako zkazy právě od duchu zemřelých předků, který nám chtěli pomoct. Já si myslím, že hromada lidí to zažila, že něco takového se stalo. Ženský to hodně zažívají, jak jsou na tu intuici mnohdy, ne vždycky, ale mnohdy citlivější a senzitivnější než chlapy. Mentavajci říkají, že mladí holky okolo 17. 18. roku jsou ke světu duchu nejcitlivější. Proto jako oni jako jediný mimo šamanů tam jsou i mladí holky, protože úplně nejsnáš upadají do tranzu. Do toho tranzu upadají bez alkoholu nebo bez drog a jsou prostě extrémně citliví na tadyhle ty jiný sféry. Já když jsem četl tu knížku, tak mě... Já jsem se s těma obrazama jakoby znovu potkal. Jakože jsem si říkal, jo, ne to stejné, ale něco podobného jsem zažil, nebo něco podobného mi někdo vyprávěl, protože tam takových příběhů... Co se stalo třeba tobě s takovýchhle věcí mezi nebo vázením? Počkej, za chviličku, hned ti to povím, jenom se chci zeptat tebe a fakt ti odpovím, není to ode mě únik. Máš nějakou radu, doporučení, jak je rozeznat ty znamení? Já si myslím, že ty je vnímáš. Že myslím, že to je jako často nějaká naše vnitřní intuice. Bez nějakého myšlenkového konstruktu jenom cítíme, že něco není dobře, že se nám třeba do nějaké věci nechce. Vím, že třeba žena, o tom píšu taky vlastně v knize o tichu, měla jet na pouť na chalupu ke svým tatínkovi, k dědečkovi našich dětí a najednou z ničeho nic, zanou přišla, říkala, nebyl ti hodíš za dědou, nepojedem a budem s tou domů, říkala, nevadí mě to. A tak volala tatínkovi a říkala mu, no my, já nevím tati co, a nikdy mu nic fakt nezrušila. A říkala, mně se nějak dneska, já nevím proč, mně se nechce. No a když jsem si ráno u snídaně čet internet, tak tam bylo, že v horní policii, kde má ženy, tatínek, chalupu, se utrhla z kolotoče bílá labuť, na který oni chtěli jezdit. Ten dědeček jim volá, říká, a budeme jezdit na bílé labutě, dáme si tam tu cukrovou vatu a bude dobře, bude to sranda. No a já jsem četl ráno v novinách, že tam spadla bílá labuť s chlapem a s dvouma dětma nebo jedním mladistvím a jedním dítětem. No. Takže vlastně úplně mě zamrazilo, říkám, wow, jakože by člověk neměl možná opravdu brát na lehkou váhu nějaký svý pocit. A žena to vzala v úvahu a řekla prostě, že si ji nechce. Nevěděla říct proč, ale nechtěla tam jít. To je, člověk málo kdy neví o neštěstí, který ho nepotkal. Že vlastně velmi snadno byste se nedověděli, že tam spadla ta bílá labuť a pak byste jakože nevěděli, proč, jestli to vlastně nebyla chyba tam nejet. Ptal se mě na můj příběh. Já jsem měl před lety roztočený seriál o metodikách umělého oplodnění a jeden ten díl se věnoval i tomu, jak se tím zabývají v různých státech světa a měli jsme je točit do Izraele. A já jsem týden před odletem získal pocit, že tam prostě nemáme jezdit. Ale jako bytostnej, jako prostě to je špatně teď jet do Izraele. A to jsem už v té době měl jako hodně nacestováno, že rozhodně to nebyla nějaká cestovní horečka nebo něco.
A já jsem to tehdy opravdu zrušil, tu cestu. A vlastně do dneška nevím, jestli jsem se jenom jako vyplašil zbytečně, anebo jestli třeba jsem si zachránil život, nebo kameramanovi, Frantovi Zelinkovi, který tam sám měl tehdy jet. A že mám pocit, že je jako dobrý mít nastražený uši, nebo radary, nebo duši, nebo já nevím, intuici, aby člověk ty znamení nějak slyšel a pak nějak vedl svůj vnitřní dialog s tím, jestli si víc myslím, že to je znamení, nebo jestli si víc myslím, že ze mě mluví lenost, obava, a rozlišit to. A já si myslím, že to rozlišit docela jde. Jo, a navíc jako třeba, jak se právě o ženě, tak u ní to bylo extrémní, že ona je takový typ, která nic neruší. Když se něco řekne, tak to bude. Ona má ráda, když jí dopředu všechno řeknu, když to ví týden dopředu, tak je to v pořádku a všude mě pustí, ale musí jít týden dopředu. Nemá ráda taky ty náhlý rozhodnutí a vlastně nedělá. A najednou řekla, mě se tam vůbec nechce. A nevím proč, ale úplně silný, protože tam nemám jezdit. A pak druhý den zjistíme, že se tam jednala buď, na který oni měli jezdit dědečkem, že se utrhla. No. Já si myslím, že je dobrý jakoby jenom obyčejně vnímat nějaký svý vnitřní pocity, nebejt furt v nějakým informačním toku, že se na něco dívám, něco sledu, s někým neustále mluvím, ale vnímat jak mě. Ale to neznamená, že by člověk měl být nějaký ustrašený nebo ve strachu. A taky věřím tomu, že na co člověk jako myslí, tak se to jakoby tak jako trošku přivolává. Takže zase bych to nerad jako zaměňoval za nějakou jako předustrašenost jako před čímkoliv, jako, ale je dobrý vnímat, když přijdu za někým, jak se s ním cítím. Jestli mě to je příjemný, anebo není. A podle toho si říct, jestli do té věci, to mě třeba ten člověk nabízí, jestli do ní půjdu nebo ne. Často takhle iracionálně si ji rozhodu v svým životě. Ale já myslím, že to mnohdy můžou být jako správné rozhodnutí. Navenek, že se lidi jako staví na zadní a říká, že jsi úplně zbláznil. Tohle mají ty celý tabulky. No, na to vůbec nevychází. Já docela si tě nebudu představit, jak tam tak v klidu s tím svým pokojem sedíš a říkáš, já vám rozumím, ale já jsem se rozhodl takhle. Poděkuju za nabídku. A... Jo. Máš to takhle třeba i s tématama svých knih? Jo, to je, jako člověk má tendence občas jako něco přechytrat, něco vymyslet, jako. Já nevím, jaký jiný, jako už nechci nic paušalizovat, jo, ale já to mám tak, že když něco někam tlačím a snažím se jako vymyslet, tak to spadne jako domeček z karet a většinou to první, jako co mě napadlo, bylo to jako lepší. A buď to může působit jako iracionálně. Třeba když jsem řekl poprvé svýmu tatínkovi, že budu psát knihu o tichu, tak se začal smát, co chceš psát o tichu. Jako. A já jsem říkal, sám nevím. A cítím, že to jediné, jestli mám něco psát, tak to by mě bavilo. Jako. Takže to není tak, že ty bys na začátku si řekla, a teď mi to připadá, že by bylo hezký, že bych třeba udělal příběh ten a ten. Prostě to téma za tebou přijde. A rozežhne se. Vlastně ho i žiju, jako, protože nevím, asi 4-3 roky opravdu jsem schopnej, když nejsem v nějakém procesu a v nějakém stresu, vnímat nějaký vnitřní klid a je mě v něm moc hezky. Nejde to samozřejmě třeba u takovéhohle rozhovoru, protože tam v té mysli jedou myšlenky, já si z nich vybírám, kterou jako z nich cítím jako vlastní. Ale často to mám třeba, když jsem dneska chodil po Praze, tak jako fakt vypnu do autopilotem a mě vlastně se na tu cestu od někud někam těším, jenom potkám jako lidi a cítím jako hluboký klid a čím víc jako je zvonění tramvají a houkání aut, tak jako o to víc jako ho slyším, takže já jsem tím tichem žil a než jsem se vypadal jako blázen, jo, protože když se mě třeba ptali kamarádi, co si ještě přeju, já říkám ticho a klid, jako a mi říkali, není to málo od Jota, ale já jsem měl pocit, že to je pro mě nejvíc, když se tak jako podívám zpátky jako pár let, co jsem vždycky vlastně chtěl, tak když se přeložím do dnešních pocitů, tak já jsem vlastně vždycky chtěl to ticho a klid, když jsem to tak neměl pojmenovat, ale chtěl jsem jako nemít v sobě nějaký jako
pnutí a nějaký úzkosti, jak to dopadne. A takže jsem si právě, protože jsem mě třeba jsem se odkal s kamarádama, kteří jsou normální, příjemní lidi, ale vlastně to nechápali, jako, jako nejvyšší meta je ticho a klid. Jsem říkal, no, tak jsem normální, nebo tak samozřejmě jako si čteš, snažíš se najít příběhy lidí, kteří zažili to tež. A třeba úžasná kniha je Tao Te Ching, to je nádherná báseň, který můžeš koupat, jako můžeš jí číst dokola pořád a vlastně a furt nevíš, jestli to jako jestli to jsou ty pocity, které cítil ten autor, když to psal starý mistr. Ale něčím se tě to jako hluboce vnitřně dotýká a víš, že to prostě říkáš si jo, asi mluvíme o tom samém jako. A máš toho takovou jako radost. A pak si čteš o dalších legendárních postavách, který to ticho zažili. A říkáš si, no tak to bylo ale v minulosti, tak to už mohli lidi přibarvit a mohli tomu dát nějaký jiný význam a překlady. A sám sebe jsem se ptal, a znáš nějaký lidi jako v současnosti, který jako to zažili? A tak jsem vlastně vždycky se zaradoval, když jsem potkal člověka, který mě vyprávěl příběh jako mezi nebem, nějak propojený s tichem. Protože jsem jako, to bylo takové ujištění, že nejsem jediný blázen, který jako je unešený, když je v tichu, když si může lehnout a vůbec nic nedělat, jenom tak ležet, nebo takhle se popírat, koukat se z okna třeba, nebo se nikam ani nekoukat, zavřít jako oči a být v tichu, ani si nic nepouštět. No, to je ta dobrá chvíle, dejme si chvilku ticho. Kniha Mluví ti pravdu. Pro mě, tam jsem si tě zařadil fakt po bok Remarka, tam jsem si tě zařadil úplně jako do zlatého fondu jako světové literatury. To setkání, jak je popsané v té knížce, člověk se pořád zdráhá tomu uvěřit, ale já přitom vím, že ty si ve svých knížkách nevymýšlíš. To právě jsem chtěl říct, že to není tak tolik moje zásluha, ale zásluha osudu, že jsem potkal takovýhle skvělýho chlápka, který prožil neuvěřitelný život. Mně to připadá jako zázrak, že vlastně někdo prožil takhle neskutečný život prostě na 6 lidských životů, přitom byl strávil velkou část života ve vězeních, ve válce a přesto ten život byl takový jako naplněný, pestrej a plný různých zvratů a měl touhu se o to rozdělit s někým a potkal zrovna člověka, který sepisuje lidský příběhy, tak to bylo díky jeho příběhu a jeho chuti vyprávět. A on o tom hrozně dlouhou dobu nevyprávil, protože když byl už v Německu západním, kdysi za komunistů, tak on se pořád bál, že když začne jako v Německu mluvit, že ho prostě STB i v tom Německu znova zhatne a odveze ho tajně zpátky do Československa. Takže on jako ještě říkal, že ještě těsně po revoluci jako vlastně jako nevěděl, jestli může být, jak může být moc otevřený, jako, jak moc otevřeně může mluvit o svém příběhu. Důležitá informace pro vás, co jste to nečetli, zkusím stručně, je to prostě životní příběh bezdomovce, kterého Pepa potkal a který mu odvyprávěl svůj příběh a je to neuvěřitelný. Je v tom všechno, je v tom druhá světová válka, je v tom SS, je v tom komunismus, je v tom naše současná moderní doba a to všechno na ploše neuvěřitelného, úžasného, obrovského příběhu toho chlapíka. To pak se člověku těžko věří, že se dějí náhody, že? Se takhle potkali. A jak to, v té knížce, pokud si dobře vzpomínám, to je popsané tak, že jste se opravdu náhodou potkali u silnice. Já jsem byl kdysi paranoický, že jsem nikdy nechtěl vidět, aby nikdo nevěděl, kde bydlím. Na té chalupě, na samotě u lesa. Tak jsem vždycky i si taxíka zaplatil jenom třeba pár kilometrů od té chalupy. A byl jsem schopen i v noci jít potně na tu chalupu. No a když jsem šel potně, tak jsem uviděl na bývalý skládce v nějaký jako
tam je chatička, vlastně jsem toho poprvé spatřil, že to světýlko v té tmě mě na to upozornilo. A tak jsme se potkali a když mě ty příběhy neuvěřitelný, jak byl únosu syna maďarského prezidenta, jak seděl nad, v celé smrti spolu se slovenským prezidentem, ty jsem a čekal, jako kdy přijdou vykonat ten rozsudek, který nad ním byl vynesený, trest smrti. A čekal, odpočítával ty dny, minuty, hodiny, když mě vyprávěl, jak byl nejmladší krajský tajemník KSČ, jak ho vyhodili, defenestrovali jako mladíka v siročinci, protože byl Němec, tak jsem si říkal, to jsou teda báchorky. Ale baví mě to je poslouchat, ale nevěřil jsem jim ani trošku. A když jsem pak s ním procházel jako ty místa, byli jsme třeba v Kremštejnu. Můžu do toho skočit? Mm-hmm. Já to, takhle jsem, tohle jsem prožil, když jsem četl tu knihu. Říkal, to jsem zvědavý, jak to Pepa napsal. Jsem to četl. Říkám, ne, to jako úžasný příběhy, ale to teda fakt se jako rozjel, to fakt vymýšlí věci veliký. A dobře ten název, mluví ti pravdu. Jsem to četl dál a dál a říkal jsem si, hele, já tomu začínám věřit, že to je fakt možný. Takže to šlo pak po stopách těch věcí. A zjišťoval člověk, třeba jsme byli v tom Kremštejnu a on tam, byli jsme v restauraci a on tam mezi těma Rakušanama se začal ptát, kde zastřelili tady ty řecký partizány. Vzpomínáte si? A tam někdo se zvednul a říkal, hej, žádný řecký partizáni nikdo nezastřelil, to by tady byl nějaký památník. A jako vznikla tam taková jako nepřátelská atmosféra, docela jsem tak cítil, tak seuřeně nějaký dva cizinci jako s jiným přízvukem, i když on mluvil teda perfektně německy, byl dlouhou dobu žil už v Čechách. Tak jsem jako vnímal jako nepřátelskou atmosféru. A najednou se v rohu postavil jeden starý pán a říká, jako nechte toho, on má pravdu. Tady zastřelili jako řecký partizány za války. Všichni stichli a já jsem měl jako zase husinu a říkal jsem si, wow. No to všechno to, co říkali, je pravda, jako, tak to bylo neuvěřitelné. Všechny ty jeho příběhy. Mě třeba vyprávěl o tom, že po válce byl u toho, jak vlastně Rusové tam povraždili asi 5000 Vlasovců. Jako. A do dneška to všichni popírají, že se nic takového nemohlo udát. Ale podle toho, co mě jako Valdemar, skutečný jméno Bernarda Marese, co mě někdy říkal, tak bylo vždycky všecko pravda. Tak určitě je pravda i to, co mě vyprávěl o tom masakru těch Vlasovců. To byl jeden z největších masakrů hnedka po Katyni v Evropě. Mm-hmm. Ale nikde o tom nic neexistuje. Jako nikde, ale on říkal, já jsem Pepiku viděl, jak tam bylo nahánaných několik tisíc, tak 5000 lidí, ale nevím přesně číslo. Já dělám takový seriál s historikem Michalem Stehlíkem a já mu to řeknu. Já ho pošlu na tvoji knihu a uvidíme, jak se to potká. Tam by mohli ještě vytanout velmi zajímavé věci. Budu rád. A on říkal, si vzpomínám, jak mě vyprávěl. Říkal, na to nikdy nezapomenu. Rusové to jako objeli tankama takhle ze všech stran ten drátěrej plot, kde by nahnali ty zajaci, ty Vlasovci. A v jeden moment na povel začali všichni pálit, jakoby, nebo takhle jako do půl kruhu byli. A říkal, najednou tam bylo tolik krve, že to vypadalo jako krvavý jezero. A z té krve se pářilo a do té krve padaly další, kteří ještě jako stáli. A ty kulomety byly úplně jako žhavý, jako. A říkal, nikdy na to nezapomenu, že měl úplně pocit, že vidí odcházet hromadní duše, jak to bylo jako šílený pro něj zážitek. Jako. Mně přijde, že Valdemar byl i pro tebe osobně jako velmi důležitý chlap v tvém životě. Protože ten na dlouhý vyprávění, ale my jsme z začátku byli jako oheň a voda. A já jsem taky v románě říkal můj milý steklý stařec, že on byl hrozně steklý. Ano, taky podle všeho byl. A byl schopen mě bouchat do mýho kabrioletu, který sám má. Který máš rád. Který mám rád, jako starý kabriolet sám, tak jsem si tak jako, a on tam do toho mlátil hůlko a křičel, co tam jo, jsem děláš? A tak jsme se jako dohadovali. Ale já jsem pak jako zjistil, jako přes malý drobnosti, já nevím, jednou mě omylem zatkla v Německu policie. Kvůli špatným parkování, nebudu to rozvádět. A byl jsem v celé předběžného zadržení. A volal jsem všem svým kamarádům, jestli nikdo nemá kontakt na nějakého německého právníka. A všichni jako, jak Německo, co, sorry, jako nemůžem.
A jediný Valdemar, já nevím, kolik mu teďka bylo, nechci kecat, jestli jsem byl 82, 84, tak jediný mě řekl, a kde teďka seš? Dobrý, tak se o tam teď nezdaluj, zůstaň tam, sedám na vlak a jedu tam. Za chvilku jsem v Drážďanech, jako, a já jsem jako, ne, počkej, jako neblázím, Valdemar, jenom mi stačí, když mě dáš kontakt na nějakého německého právníka. Říkal, tak to jo, tak, ale byl jediný člověk, který mě byl ochoten okamžitě pomoct. Najednou odhodil tu roušku toho steklýho starce, který potřebuje na ten ostatní svět řvát, že se bojí, aby ho ten svět neseřval jako prvního. A najednou to byl jako laskavý kamarád, jako úplně, jako, který se byl schopen obět. Zjistil, že miluju třeba, mě naučil jíst chřest. Chřest, tak mě ho neustále vařil, vždycky jako, dobrý dneska, chutnal, jo, dobrý, já jenom tak se tak ptám. A viděl jsem, jak má radost, když mě dělá jako radost, jo. A pak, když jsem, když už jako umíral a byl jsem s ním a staral jsem se, jakoby, že jsem vařil čaj, nebo jsem mu chodil nakupovat, tak on najednou v těch chvílích už jsem viděl, jakože, že už je unavený tím životem, že už je unavený tím strádáním, jako. Tak najednou jako úplně jako vypustil všechno a mluvil se mnou naprosto jako bez obalu, že mi říkal, jo, teďka si vzpomínám, jak jsem ti říkal o tom tom, on mě dlužil 100 marek a to bylo takhle s tou holkou. A já jsem najednou viděl, že to už neříká jako nějakému spisovateli, protože chce psát jeho příběh a říká to svýmu starému kamarádovi a vlastně tím jenom potvrzoval, jak ten jeho příběh jako neuvěřitelný, jak se opravdu jako odehrál a stal. A vlastně jsem si zjistil, že ještě než odešel úplně, že vlastně už mě nebude odcházet jako nějaký kamarád, ale nějaký můj adoptovaný třetí děda. Já ho tak jako vnímám, taky jsem s ním strávil, jako, nebo byl u nás na Vánoce třeba. Vlastně jako myslím si, že na to, jak jsme byli fakt jako oheň a voda na začátku, tak jsme byli taková potom zajímavá dvojka, že jsme se měli, jako nedali jsme si to najevo, jsme byli tenkrát tvrdý chlapi, oba dva, jako, ale jako vlastně jsme vnímali, jak jeden toho druhého má jako rád, nebo se navzájem respektujeme. A ptal se mě třeba, tak co doma, jak jsi to vyřešil s tou ženou, dobrý, jako, no to musí být takovýhle, jak se mě snažil jako děda radit, jako, nebo a dopsal jsi to, jako, a zajímal se o tebe, a tak to bylo, nebo mě zpíval písničky, nebo mě vyprávěli, jak ho v zajetí mučili, a vlastně, a já jsem říkal, proč jsem to neříkal, když jsem psal knihu, to už bylo po dopsání knihy, a on říkal, já jsem nestydím za to, co jsem špatného dělal já. A nejvíce stydím za to, co dělali ostatní mě, to jsem nechtěl vyprávět. Jako palili cigaretou v ruském zajetí a tohleto. Říkal, že vlastně to je zvláštní, že jako už nemá problém říct s tím, co udělal on špatného a že se mu těžko vypráví, jako co mu někdo dělal špatného, protože vlastně to nechápe. To je úžasný, jak to přátelství vlastně chodí po úplně jiných cestičkách. Když jsi to řekl takhle po sobě, mě úplně zamrazil. Ty jsi řekl, on mi zpíval písničku, záleželo mu na mě, vyprávěl mi o tom, jak ho mučili. Tak to jako vlastně, tak jako idylicky po sobě. Já jsem si říkal, to je děsivý takhle. A netka mi pak bliklo, ne, teď toto je vlastně přátelství. Toto pak je, že vlastně jak si, to už pak bych říkal keci. Že když se ty duše otevřou, takže to, že tam to spojení už dají nudy. Mně přišlo, když jsem dočetl Mluvit ti pravdu a pak i další tvoje knihy, myslím, že kromě jedné jsem četl všechny, načetl jsem Létajícího jaguára. Tak jsem si říkal, že člověk se v životě potřebuje o něco opřít. Ani ne tak o někoho, jako o něco. Někdo se opírá o peníze. Ať se stane cokoliv, a nemyslím, že by byl jako chamtivec, ale ať se stane cokoliv, mám peníze, zvládnu to. Někdo se opírá o kariéru. Jsem významný, důležitý člověk, takže určitě nespadnu dolů. A já myslím, že možná si sleda s čím takovým i sám prošel, ale že to teď nevnímáš tyhle ty zrovna věci, co jsem jmenoval jako moc důležitý. O co se opíráš ty? Zase blízký lidi. To nejvíce. To je dobrý to takhle slyšet od někoho, kdo to takhle má podložený knížkama i tím, co žije. Děkuju. Pojďme mlčet.
špatně a otichuje vlastně o blízkých lidech. Že člověk hledá furt nějaký příběhy venku, okolo. A pak jako zjistí, že ty, že vlastně ty příběhy těch nejbližšího vlastně definují, že kněze jsem myslím napsal, že příběhy blízkých činí, z nás činí to, co jsme. Uh-huh. Že vlastně to, jaký mám pocit můj táta nebo moje dcera nebo moje žena zimně dělá toho, kdo jsem. Že kdybych s nima neměl vřelý vztahy, tak by můj život byl jiný, jako no, daleko chudší. Je to, ta kniha je zvláštní jako v tom, že vlastně jsem tentokrát nic nehledal, žádný jako překvapivý, šokující příběh, něco to. A nechal jsem za sebou přicházet příběhy takový, který tak tiše leželi vedle mě. Příběhy mých kamarádů, mý rodiny. A ono je vlastně, pak jsem jakoby i zjistil tak jako mimochodem, že propojuje nejenom to ticho, v kterým se člověk rozhoduje, po jaký cestě se třeba vydá, ale i takový jako zvláštní právě věci mezi nebem a zem. Ty ale máš čas vnímat, když se zastavíš, ne? Jako, protože někde rychle v nějakém stresovým zaměstnání, kde nemáš časy s někým, ale nechci paušalizovat, jo. Nemáš časy jako s někým povyprávět, tak na takové věci, takového vyprávění, takového příběhu ani není čas, že každý jako, no a co tím chci říct, kde je pointa? Přesně, a sorry, ještě chvilku, je to do řekni, dobrý, super, dobrý. Super. No. Tak, to, mně přijde, že ta knížka o tichu by mohla být takovou, jako, jak se dělají takový ty průvodce, ty knížky, jako jak putovat Indií, jak putovat Indonésii, Siberutem. Takže to je takový, jak putovat tou svojí krajinou a zkusit to svý ticho zaslechnout. Že to není možný číst a nezacítit tam aspoň občas takový ten pocit, jako kurník to znám. Tohle jsem taky zažil. No, tenhle pocit jsem zacítil a že tam člověk najednou si řekne a to ti byl příjemný pocit, když jsem ho tehdy zacítil, já ho chci cítit zás. A že najednou to ticho všichni máme nějaký, jestli jsem ho tady dobře pochopil, tohle já takhle hladím to ticho. A protože ono je hladivý. A že si člověk řekne, já už jsem to svoje ticho tak dlouho neslyšel. A ho zase chci. A že k tomu by ta knížka mohla tak jako pěkně navigovat. To bylo hezký, kdyby to někdo vnímal. Třeba jako ty sněhový tyče v Vánici. No, jak to tak čouhá. Který to může zkusit jít, třeba nikam nedojde, protože jsme jiná bytost a vnímáme svět jinak. A neexistují univerzální recepty, ale pokud by to jenom někoho vybudilo, aby šel to svý vlastní ticho hledat, jiným třeba způsobem, tak je to úžasný, protože najít sobě to ticho, kdy k tomu nic nepotřebuješ, ani zmrzlinu, ani si zapálit cigáro, já si dám občas doutník, ale když jsi v tom tichu, tak nepotřebuješ vůbec nic, ani mít puštěnou muziku, ani televizi. Já teda nejradši se dávám zabalený v zimní bundě na starém balkóně naší chalupy a dívám se do lesa. Už podvečer třeba, když jenom ty silety těch stromů, mě to jako nesmírně uklidňuje, no. Tak děkuju. Děkuju.